Martíne, které na to soupí do velkého finále. Z první pozice postupuje Tereza Obořilová a teď ještě má co dělat. Martina Jedlánková, aby uhájila to druhé postupové místo, ale uhájila ho, to znamená Jedlánková a Obořilová. Tereza Kurdická, Karolina Kurdíková, tak který má smůlu, stejně tak jako Michaela Holková, které se s námi loučí. Krásný sprint podání Terezy Kurdické. Právě opět zrychlíme. Tam postupuje Hedičky, tak kdo to bude? Myslím si, že Váďa uležel nakonec tím hozením předního kola vybojovat postupovou příčkou. Ale to je to jedno, to je finish. Závodníci, připravte se. A máme odstartováno i druhé světové kolo. Je to tady těsná bitva. No, už to vypadá rozhodně. Krištof Solas to bude postup z jedničky a druhého místa nakonec postupuje Matuš Toček ze Slovenska. 203, David Honzák, bohužel třetího místa končí Šimon Vaníček, který nám tady jde zvyslet. Máme to odstartováno. Oj, tady dokonce došlo ke první pozici, si pro postup do finále drží Tereza Sáková a na druhé místě postupuje Aneška Nováková. A Podskalská třetí pozice se s námi loučí, stejně tak jako Bára Nováková, která je v cíli jako čtvrtá. A opět tady máme pouze dva. Vypadá to, že ten nástup už je dostačující, i když trojky z leta ještě celé týma Fončku má snaží brát. Nakonec je postup do finále Lucie Krupová a Tereza Řezíková. Do králových bojů. Pajka tisíce a Krištof Šafraník zajíždí.
každý rovný je to všechno 85. Setím. Dodál. Tohle to je skokový kartel, Jonáš. Zdrát bude. Pozudování pro jednotlivé závodníky. Závěrečný Petrik. Na hranici je tam aktuálně na 8. místě Radek Novák, který bude ukázat, že už se nikdo nepostal časem před něj. Ale Daniel Mayer teď zájel druhý nejrychlejší čas. Takže Daniel Mayer už se je připravený, půjde dál. Je druhý za Matějem Prudkem. Šapraník je tady aktuální číslo 3. Honda Papoušek, Ondra Lutovský, dojíždí do cíle jako 9. To znamená, neprošel katem. Na hranici teď máme 8. Dominika Prudka a 7. Jonáše Březinu. Pavel Lunde jako 12. další z ruských závodníků. 814, kde jsme na první bojíka kůl juniory. A jdeme na to, ta bašníka se juniory, právě si českého plánu, svůj bajk, to znamená Dominik Prudek, tam černé dnesu jezery a
Pavel si ručná s Pavlou je zpátky ve hře. Zatímco Matěj Průděk, který už nabil v sedle, jenom vytáčel nohy zhruba s 50-metrovým náskokem. Ten už by si měl velice relaxovaně dojet pro postup z toho prvního místa, ale o to druhé místo, o to druhé postupové místo, tam se strhne velká bitva mezi Tomášem Plavou a Rafaelem Siručkem. Připomenu, že už tohleto je semifinále. První a druhý už postoupí do velkého finále a bude moct bojovat o vítězství v dnešním závodě. Už jsme v cílovém prostoru. Matěj Průděk podle očekávání s velkým náskokem blíží na první pozici pro postup. I když ta dvojí pochytala peci. Pojďme s Plavama s modrým, ale on bude Siruček ve žlutým. Na konci právě Matěja Hrničo, Tomáš Plava postupuje z druhé pozice. Ale každopádně i Vašek Siruček si zaslouží váš aplaus, protože předvedl krásnou bitvu. Tomáš Práva, třetí, Michal Vekrát, čtvrtý.
ruská závodnice Viktoria Kirsanová. Tlesk pro tři nejrychlejší kadetky. Druhé místo pro cyklotým Ostrov David Zadák. A dnešní vítěz mezi kadety z Remerx Merida týmu Kolín Krištof Solař. Je jasně, podívej, co tam je celou dobu. Ještě jednou potlesk pro tři nejrychlejší kadety. Krásná práce, kluci. Díky moc a gratulace.
na kategorii Masters. Třetí místo, Kona Cycling Point, František Žilák. Franta pravděpodobně tady s náma není, tak jdeme na druhé místo. Nutrend Specialized Racing, Jiří Chyba. A už jde i Franta. Takže tři Franta Žilák, dvě Jirka Chyba a dnešní vítěz Ilvan Mercedes-Benz Mitas a Ondřej Zelený. Zahoď. Neotravuj tam v záběru. To jsou oni, přátelé, tři nejrychlejší borci v kategorii Masters. Juniorky. Místo třetí z Ruska. The third place from Russia. Viktoria Kirsanová. Místo druhé, tým Kovo Praha, Tereza Neumannová. A dnešní vítězka z týmu VRV, Tereza Tvarušková. Jdeme na juniory, třetí místo, to je Uničov, Tomáš Fláma. Druhé místo, tým Bike 2000, Krištof Šafraník. A dnešní juniorský vítěz z týmu Nutrend Specialized Racing, Matěj Prudek. Tři nejrychlejší junioři, Tomáš, Krištof a vítězný Matěj Prudek. A my jdeme na elitní ženy. Místo třetí, Remerx Merida tým Kolín, Bendula Kuntová. Druhé místo z Polska, Marta Turboš. A vítězka elitních žen z týmu KC Kooperativa SG Jablonec nad Nisou, Pavla Havlíková. Thank you.
Přátelé, to jsou dnešní tři nejrychlejší ženy. Třetí Vendula Kuntová, druhá Marta Turoboš a vítězná Pavla Havlíková. A jdeme na elitní muže. Třetí místo. Česká spořitelna Specialized Junior Mountain Bike Team. Zdeněk Jílek! Tímhletím potleskem posíláme Zdeňkovi na dálku trošku síly, protože určitě jste si toho všimli, že Zdeněk hned po dojezdu do cíle skolaboval a byl odvezen záchrannou službou. Takže Zdeněk nakonec v zastoupení. Doufáme, že Zdeněk bude OK. Druhé místo z Polska pro MTB Silesia Rybník, Mateusz Pihlák. A dnešní vítěz Pavel Skalický. Remerk směry na tým Kolín.